Konspirační teorie o tajných společenstvech pokoušejících se ovládnout svět jsou jedny z nejčastějších a existují již řadu století. V roce 2016 uniklo na veřejnost starší soukromé video, na němž 23-letá hollywoodská hvězda Angelina Jolie popisuje temný rituál, jenž musela absolvovat, aby mohla vstoupit do tajného řádu iluminátů. Když vypráví své zážitky z ponurého obřadu, vypadá jako šílená a posedlá. Skupinové znásilnění, mučení, tetování a zabíjení zvířecích obětí je prý běžnou součástí černých slavností vlivné organizace mocných osob řídící běh současného světa.